Vážení diváci, vítejte u Švandalské chvíle poezie. Dnes své verše předčítá Jan Těsnohlídek. Hraniční kameny. Kdybychom chtěli, mohli, bychom spokojeně schnít ve svých stárnoucích tělech vedle sebe. Kdybychom oba chtěli, mohli, bychom spokojeně schnít ve svých stárnoucích tělech vedle sebe, ale něco v hlavě ti říká, že ne. Slzy jak hraniční kameny, kde já končím, ty začínáš. Lidi chtějí víc rasistický poezie. Říkáš, že to bude dobrý, říkáš, ale dobrý to nebude. Můj táta volí radikální pravici, lidi chtějí víc rasistický poezie. Chtějí víc smrti vrahům národa a víc Čechy, víc těm víc Čechům, víc tradic a víc tradičních hodnot a klid. Na svých ulicích, ve svých novinách, ve svých televizích. Ať si za horama teče krev, ať si tam lidi dělají, co chtějí, ať se jim děje, co nechtějí, jen ať je tady. Klid. Říkáš, že to bude dobrý, říkáš, ale dobrý to nebude. Viděl jsem 3 děti slušných rodičů, jak kladivem a šroubovákem v lese otvírali hlavu bezdomovce a slušný rodiče posírat se v nemocnicích. Viděl jsem lidi stahovat zvířata zaživa z kůže, viděl jsem člověka, jak skočil pod vlak a měl přátele, který to udělali. Viděl jsem šílený lidi, lidi závislí, lidi nemocný, viděl jsem kosti ve svý ruce, viděl jsem člověka kopat člověka do hlavy, viděl jsem lidi kopat si vlastní hroby a ty. Říkáš, že to bude dobrý, říkáš, ale je jasný, že to dobrý nebude. Hranice a zdi. Uvidíme se ještě někdy? Uvidíme se někdy ještě? Tisíce kilometrů od sebe? Lidi zase hlídají hranice, lidi zase stavějí zdi? Uvidíme se ještě někdy? Uvidíme se někdy ještě? Tisíce kilometrů od sebe plánujeme, sníme, že jo. Báseň plná naděje. Každý z nás někdy někomu ublížil. Každému z nás někdy někdo ublížil. Každý z nás někdy s někým byl na pořád a nevyšlo to. Potkali jsme se unavený a nedůvěřivý. Máme svoje tajemství, máme v sobě místa jen pro jednoho, místa jen pro sebe, ale... Hlavně zachraň sebe. Tady jsme v bezpečí. Známí stěny a okna. Za oknama noc a okna úkrytů cizích lidí. Lidí, jako jsme my. Lidi, jak lidi.
Sedíme tiše se svýma životama, v bezpečí a spokojený, spokojený a v bezpečí. Zdá se, že v bezpečí a spokojený, spokojený a v bezpečí, ale válku v hlavě prohráváme. Ve světě, kde jsme se naučili žít, jsou stěny pevně semknutý a lidi daleko od sebe. Kosmonauti. Sedíme, pijeme a kouříme, díváme se na nebe, na hvězdy a měsíc a kosmonauty, kterýma jsme možná někdy dávno chtěli bejt, ale je jasný, že nebudem. Polámaný kosti, prohnilý zuby, pokusy o sebevraždu, pití a kouření, kosmonauti z nás už určitě nebudou. Kousek betonu ve mně. Lidi tam rostou z betonu už několik desetiletí. Nic divného, že jsou teď podrážděný, zmatený, agresivní a že pijou, když beton praská, drolí se a je jasný, že se nebudou stavět nový domy, otvírat doly, fabriky, plný práce. Co spadne, už nikdo neopraví. Vzpomínám si, jak jsem před lety stál na nádraží rozpadajícího se, drolícího se města, pozdě v noci s holkou, která vyrostla z betonu. Ten večer jsme si ukazovali jizvy, dva pomačkaný lidi, co se sotva znali, ale napsala mi, že bylo mi smutno, když si odjížděl. Pár slov, který se po těch letech zdají jak z jiného světa, pár slov, na který si občas vzpomenu, kousek betonu ve mně. Nejlepší báseň. Když domov je jen slovo, místo, odkud je potřeba, jak nejrychlejc vypadnout. Když domov je jen místo, odkud je potřeba, jak nejrychlejc vypadnout, pak jízdenka za pár korun někam pryč je jako žezlo a slunce, který ti svítí do očí, jak nejlepší film, nejlepší báseň. Nikomu neublížit. Nádech a výdech, nebo spíš oddech a tep srdce. Hniju, tloustnu, rozpadám se, stárnu. Děje se, co se má dít. Dívám se na svý tělo, tohle ze mě zbylo, všechno končí a je to tak přirozený, tak přirozený, tak přirozený, že se zdá, že by to šlo počkat, jednou umřít a nikomu tím neublížit. Probudit se a začít znova. Probudit se a začít znova, dát správný věci na správný místa, říci, že všechny špatné rozhodnutí, které jsem udělal, byly ty nejlepší, jaký jsem mohl udělat v té době. Lhát si, že všechny špatné rozhodnutí, které jsem udělal, byly ty nejlepší, jaký jsem mohl udělat v té době a věřit tomu, probudit se a začít znova, dát správné věci na správné místa,
zase chtít, něco chtít, něco cítit. To živý v nás jsou vzpomínky na to živý, co v nás bylo. Pamatuju časy, kdy jediným snem, co jsme měli, bylo umřít mladý. Pamatuju časy, kdy jediným snem, co jsme měli, bylo umřít mladý. Rozhodnutí, které jsme udělali, můžeme vysvětlit. Rozhodnutí, které jsme udělali, můžeme vysvětlit, ale ne omluvit. Začal jsem se bát, že umřu. Stárnu. Na mých tajných místech za městem už dávno vyrostly domy, asfaltové chodníky sežraly pěšiny, kterýma jsem chodil. Dospěli lidi, co by přísahali, že podél cest, kde vím, že byly stromy, nikdy stromy nebyly. Stárnu. Přestal jsem se bát, že brzo umřu. Začal jsem se bát, že umřu až pozdějc. Jedna holka mi po pár letech společného života řekla, že mě nikdy nemilovala, že si na mě jenom zvykla. Sám bych nikdy svůj vztah k sobě nedokázal popsat líp.